Tak já děkuju, ahoj. Já jsem Martin Tesař, jsem z firmy Clever Maps. A ta první přednáška bude o datové analýze, konkrétně o lokační analýze, čili o nějaké takové disciplíně, kdy se k té běžné datové analýze ještě přidává nějaká prostorová znalost nebo prostorová složka. Ta přednáška se jmenuje Jak najít vhodnou lokalitu pro pobočku na základě Open Dat, takže já průběžně ukážu, jak se docela obyčejné Open Data, třeba z OpenStreetMap nebo od nějakých státních institucí, dají docela snadno využít pro to, abyste si třeba našli místo pro nějakou hospodu nebo třeba i místo k bydlení, když se to nějakým způsobem obmění. Tak jo, krátce možná o mě. Já jsem tady v té komunitě asi známější, protože jsem kdysi udělal MTB mapu Evropy, nevím, jestli ho někdo znáte, možná jo. Každopádně to byl projekt, který jsem dělal ještě na škole, zhruba do roku 2013 docela aktivně a od té doby to vypadá, jak to vypadá, akorát to teď občas zaktualizuju ty data na pozadí a aby se to znova vyrenderovalo, ale bývá to tak typicky jednou za měsíc, takže ty různé turistické trasy a tak jsou líp dostupné z OpenStreetMap.cz a podobných map. Já jenom slyšíte mě i tam vzadu? Asi když teď tak zařvu, tak jo, že? Ale dobře, kdyby ne, tak se ozvěte a kdybyste měli nějaký dotaz, tak určitě mě přerušujte. Tak a od roku 2014 v podstatě dodnes dělám ve firmě Clever Maps, dělám frontendového vývojáře a to asi stačí. Tak krátce o té firmě, jak už jsem říkal, zabýváme se datovou analytikou. Dříve jsme se jmenovali Clever Analytics, byli jsme částí Clever Maps, teď už je to jednodušší, tak jenom kdo tady byl třeba před 2 lety, jenom na přednášce mojeho kolegy, můžete se přihlásit, abych ještě tak věděl, kolika lidem se opakuju, jo. Tak, tehdy jsme se jmenovali Clever Analytics, dneska je to Clever Maps, je to jednodušší. Když nás někdo se snaží pochopit, co děláme, tak nejjednodušší je říct, že děláme chytré mapy, tím pádem. Ale většinou se prezentujeme jako nějaká platforma pro lokační analýzu, případně business intelligence nad mapou. Jestli znáte tady nějaké ty nástroje jako Tableau, Power BI, Karto, tak ty dělají něco podobného, i když zrovna ty první dva právě se zaměřují spíš na tu business intelligence a ta mapa je tam tak nějak v ústraní. U nás je to spíš naopak. Tak tady je nějaká taková volná definice, co to ta lokační analýza vlastně je. Já jsem to možná... No, to je jedno. Je to o nějakém zpracování dat a porozumění složitým jevům za použití prostorových vztahů mezi informacemi a následná nějaká vizualizace. Jde v podstatě jednoduše řečeno o to, že když máte data v databázi nebo v nějakém Excelu, tak se na tom dají dělat nějaké sumy a nějaké složité výpočty, ale dokud se třeba nezobrazí ty data v mapě, tak spousta souvislostí není vůbec vidět. Tak ještě velice rychle o tom našem produktu, ale nebojte, nebude to o něm potom. V podstatě se tak nějak pozicujeme mezi business intelligence, location intelligence, to je ta horizontální složka, a v té vertikální jsme někde, si myslím, spíš směrem k těm biznisovým uživatelům, kteří v podstatě dostanou nějaký nástroj, který chcou jednoduše ovládat. A z menší části jsme pro nějaké GISové analytiky nebo dataře, kteří často podobné věci dokážou udělat v nějakých svých nástrojích. A ten náš by je třeba v nějakých ohledech mohl omezovat, ale neříkám, že to nejde. Jo. Jsou tady nějakým způsobem popsané i ty konkurenční řešení, které asi znáte. Tady jenom taková ukázka, jak ta aplikace třeba může fungovat.
je to takový náš typický příklady. V mapě jsou nějaké open data, to jsou zpravidla tady ty lokality, tady to administrativní členění třeba, a k tomu jsou tam nějaké business data, čili nějaká třeba pobočková síť. Představte si, že ty pinpointy, ty špendlíky jsou nějaké obchody, které mají nějaký, dejme tomu, obrat, nějaký počet zákazníků a tak, a vy dokážete tím zpracováním třeba zjistit, odkud ti lidi chodí do toho vybraného obchodu. Jo? To by z toho Excelu prostě vidět nebylo, nebo z nějakého obyčejného grafu taky ne. A když jsme na tom state of the map, tak já tak nějak rychle představím, jak OpenStreetMapy využíváme. V podstatě úplně na nějakém základu je to ta podkladová mapa. Možná poznáváte, že je to, i když ona je trošku upravená, ale je to nějaká de facto základní mapa od Mapboxu, kdo znáte. A potom tam přidáváme nějaké složitější věci. Tohle je nějaká heatmapa, která je vygenerovaná zase z dat OpenStreetMap, a v podstatě jde o nějaké body zájmu, čili to, že je to někde v tom centru Prahy nějaké nejčervenější, nejhustší, to znamená, že různých bodů zájmu, které jsou tak částečně vyjmenované tady, jo, jsou to zastávky, obchodní centra, obchody obecně, místa k bydlení a podobně. Všechny tyhle body mají třeba nějakou váhu, a když se zobrazí v mapě a tou heatmapou se nějakým způsobem ty jejich váhy sečtou, tak to začne dělat takové docela zajímavé mapy, kde prostě je vidět, kde je největší hustota těch zajímavých bodů. Tak a poslední taková ukázka, už není přímo jenom zobrazení těch dat, ale je to nějaký výpočet navíc, který teda zase za nás dělá v tomhle případě Mapbox, ale určitě nám Jirka řekne, že to dělají taky potom někdy odpoledne. A je tady v podstatě ukázané, jak rychle se dá, nebo kam se dá pěšky dostat z nějakého vybraného bodu. Tady jsem náhodou klikl do Vyšehradu a vybrané nějaké obálky, kam se dostanu za 10 minut, to je samozřejmě ta nejmenší, až za 40 minut, to je ta největší. Je tam hezky vidět, jak v tom městě prostě fungují různé ty překážky, jako řeky a podobně. Tak a už se dostávám k tomu, o čem ta přednáška má být. Teď už se v podstatě odsunu od toho našeho produktu a budu spíš tak jako principiálně říkat, jak se to třeba dá udělat a jak si to sami můžete třeba někde v QGISu nebo podobně vyrobit. Tak ten jev nebo ten use case, který my budeme rozebírat, nazýváme optimalizace pobočkové sítě, a v podstatě je to o tom zjistit, jestli ta moje pobočková síť, ať už jsou to obchody nebo banky nebo cokoliv, tak abych zjistil, jestli ty moje pobočky jsou na dobré lokalitě. Samozřejmě je otázka, co to ta dobrá lokalita je. Jinak to bude, když budu hledat místo, kde bydlet, jinak když budu chtít jet někam na dovolenou, a jinak když budu právě otvírat obchod. Ale pro tenhle příklad, který tady budu představovat, budu řešit tu pobočku, a u té pobočky mě pro jednoduchost bude zajímat jednak, že blízko hodně lidí bydlí, protože to tak nějak přináší jakousi pravděpodobnost, že ti lidi, když to tam mají blízko, že tam bydlí, tak tam mají přijdou. A případně, když okolo prochází, ať už cestou do práce nebo kdykoliv, zase zvyšuje to pravděpodobnost, že těch věcí vyřeší víc najednou, když někde prochází a nebudou to mít daleko, ušetří čas. A díky tomu do té pobočky můžou přijít. Tak, já jsem si tady vypůjčil obrázek z Taskmana na turistické trasy. Kdo to neznáte, je to nějaký projekt OpenStreetMap,
který má za cíl zmapovat všechny turistické trasy v České republice a funguje to tak, že se do nějakého gridu rozdělila právě celá republika a každý ten mapper si vybere nějakou tu buňku toho gridu a jde ji třeba zmapovat a potom, když je hotová, tak ji prohlásí tady za dan a ta buňka v podstatě tady v té mapě zežloutne. Jo? Takže já jenom tady chci ilustrovat to, že se ta dobrá lokalita tady v podstatě ukazuje nějakou kvalitou. Nejlepší je, když už je ta buňka zelená, to znamená, že ho někdo zmapoval i zvalidoval a je dost velká šance, že už jsou tam všechny ty turistické trasy správně. Ten předchozí level, že je to hotové a ty šedé jsou tady asi jako invalidated, to znamená, že tam ještě něco chybí nebo že se to musí předělat. Samozřejmě, proč jsem říkal to, že se to musí vždycky zvažovat jak pro koho. Pro nějakého mapra jsou naopak jako nejzajímavější ty šedé body, protože je to pro něho třeba šance, že se tam půjde podívat a dodělá to. Jo, takže tady je pěkně vidět, že se hodí jít mapovat do Besky, do Jeseníku, nebo tady na to Železnorudsko, nebo co to je. A v podstatě tam člověk nešlápne vedle a bude moct nějakým způsobem přispět. Úplně podobný příklad, kdo znáte HOTOSM nebo iniciativu Missing Maps, tak taky podobný hotaskmena používají na to, aby mapovali nějaké místa v různých rozvojových zemích a zase tam nějakou kvalitou v nějakém gridu, který určuje tu lokalitu, zhodnocené, jestli je ten task hotový nebo se ještě musí udělat. Tak a já se napiju. My děláme něco podobného. Zase si tu zájmovou oblast rozdělíme do nějakého takového gridu. Není to teda ten čtvercový grid, ale tady takový v podstatě včelí plástve nebo šestiúhelníky, protože u toho čtvercového jsou nějaké problémy, vzhledem k tomu, že země je kulatá, tak by se to k těm severním zemím v podstatě nějakým způsobem muselo deformovat. Tenhle grid má výhodu, že se tím dá pokryt v podstatě celá planeta úplně souvisle. A navíc i v tom lokálním měřítku se tady ten grid v podstatě chová líp, protože má skoro, když si to představím, má lepší tvar než ten čtvercový, protože v podstatě z toho středu mám na všechny strany zhruba stejně daleko a reprezentuje to v podstatě to chování v té konkrétní lokalitě trochu líp. Jo, a je to v podstatě zase ukázka z té naší aplikace a tam typicky čím tmavší je ta oblast, tím vyšší má nějakou hodnotu, tím víc by mě měla zajímat, takže tady je to trošku vidět, že třeba zase v té řece je to z nějakého pohledu nezajímavé a naopak tam někde na Vinohradech je to něco, co má být zajímavější. Ale to si ještě ukážem. Je tohle srozumitelné? Asi snad jo. Tak, mi se tady ty odrážky nějak stlousty, ale to snad ničemu nevadí. Tak já se vrátím k té otázce, nebo k těm požadavkům, které jsme si tam nějakým způsobem zadefinovali. Jeden byl, kde hodně lidí bydlí. A to se dá docela hezky zjistit z otevřených dat Českého statistického úřadu ze sčítání lidu, které proběhlo sice už docela dávno, v roce 2011, ale oni vydávají jakési aktualizace, takže na ty základní metriky, takže se to dá docela dobře použít do dnes. A vydávají to na úrovni takzvaných základních sídelných jednotek, což jsou relativně malá,
malá území zhruba o 3000 obyvatel plus minus samozřejmě v závislosti na zástavbě. A my tato data v podstatě vezmeme a potřebujeme je zpracovat tak, aby jsme na ten relativně malý grid, to znamená, že ten grid má o dost ještě menší velikost než ty běžné základní sídelní jednotky, tak to tam nějak jako rozptýlíme rovnoměrně. Jo? Když se ještě vrátím tady, tak pravděpodobně ta základní sídelní jednotka, pokud by tohle ukazovalo ten počet obyvatel, tak bude mít nějaké hranice třeba někde tady, jo? Nebo tady, a bude to pak právě odpovídat tomu rozptýlení těch počtů obyvatel, těch obyvatel. Tak já tomu budu dál říkat index počtu obyvatel, protože to absolutní číslo, kolik těch lidí tam asi bydlí, se pak ještě nějak normalizuje, aby se to dalo spolu s těma dalšíma parametrama nějak hezky kombinovat. Tak, druhý bod tam byl o tom, kde hodně lidí prochází, a na to už používáme právě ty data OpenStreetMap a můžete to určitě udělat si všichni taky. Tomu říkáme index expozice a má v podstatě říkat, jak je dané místo právě exponované, kolik lidí tam prochází třeba za den nebo prostě ve srovnání s ostatníma. A docela dobře na to fungují data zájmových bodů z OpenStreetMap, protože tam, zvlášť v České republice, ale obecně jako de facto všude na světě, jsou dost dobře znamapované právě ty nemocnice, zastávky autobusů, hospody, restaurace, hotely, cokoliv vás napadne. A jak už jsem to tam popisoval nad tou heatmapou, docela hezky se to dá zhlukovat. A stejně tak, když to chci dostat do toho gridu, tak to v podstatě jenom přiřadím nějakým prostorovým dotazem do té buňky, sečtu ty body, co tam jsou, a nějakým způsobem to zase znormalizuju, aby se to dalo použít třeba v kombinaci s tím, jak kolik lidí tam bydlí. Ještě je tam důležité, a zase záleží na tom, pro co to dělám, nastavit nějaké váhy těm jednotlivým bodům. Typicky to funguje tak, že třeba obchodní centrum má vysokou váhu, protože těch lidí přitáhne hodně, a naopak nějaká zastávka autobusu někde na vesnici má třeba menší váhu, protože tam těch autobusů moc nejezdí třeba. Podobně by se dali využít třeba data mobilních operátorů, ale ty už tak úplně open nejsou, ale funguje to taky hezky. Oni z těch vašich chytrých mobilů samozřejmě zjišťují, kde se hýbete, kde spíte, kde pracujete, a dokáže to tu realitu třeba reflektovat ještě líp, ale zase to není nějak zadarmo, že jo? Tak a ten finální rating tady ukazuju už v té naší aplikaci. Je to ten grid, jak jsem říkal, a je to nějaký vážený součet těch dvou indexů obyvatel a expozice. A já vám pak ještě možná ukážu, že to vážený se tady dá nějakým způsobem konfigurovat, aby to třeba reflektovalo ten use case, pro který to konkrétně hledám. Tak jo, já teď možná se přepnu do té naší aplikace, protože já moc často nepřednáším a nechci si nechat dojít tu příležitost zkazit nějaké live demo. Ale třeba to bude fungovat. Jo, já se možná ještě vrátím. Já jsem tady pustil nějaký náš projekt. Kdybyste si to náhodou chtěli někdo vyzkoušet, tak stačí se na clevermaps.io zaregistrovat, dostanete se do toho projektu, tady si vyberete v tom meníčku tady to Branch Network Optimization Demo, je to volně dostupné, můžete si to třeba i, pokud budete hodně chtít, vyklonovat, sami nějak upravit, není to problém. A je to právě o nějaké optimalizaci pobočkové sítě.
Já tady kliknu jenom na tady ten čtvrtý pohled, který v podstatě řeší tu výhodnost té lokality. Ty ostatní jsou o nějakých dalších jevech, které můžeme klidně probrat potom, koho by to zajímalo, ale tady by se to asi nestihlo. Takže tohle je o nějakém tom hodnocení. A já si tady v rámci toho příkladu třeba řeknu, že jsem pobočková síť, mám centrálu v Brně, takže Praze úplně nerozumím. A řeknu si, že chci otevřít pobočku z nějakého důvodu na Praze 4. Jo, tak si tady musím nejdřív nějakým způsobem zjistit, kde je ta Praha 4, to je myslím tohle. A tady je takový trik, že si ty data z té Prahy 4 zafiltruju, protože jsem si ho vybral, pošlu to tady nějakým způsobem do nějakého speciálního filtru. A teď se vrátím na ty body, které mě právě zajímají. A začnu už jenom v té Praze 4 hledat to ideální místo. A teď si třeba představme, že hledám místo pro kadeřnictví, takže mě třeba víc zajímá, než to, že tam hodně lidí prochází, tak právě, že tam bydlí, protože to třeba mám tu zkušenost, že to má větší vliv na to, že ti lidi přijdou. Tak si tady trochu přenastavím ty váhy toho ratingu, že dám větší váhu tomu, že tam ti lidi bydlí, a třeba menší tomu indexu expozice, že se tam nějak přes den pohybujou. No a zjistím, že je tam toho hrozně moc, tak si ten finální rating ještě nějak stáhnu, aby tam zůstalo jenom to nejpodstatnější, já na to nevidím, tak třeba 150. Jo, to je nějaké bezrozměrné číslo, ten index, ale nějakým jako zjišťováním, třeba právě porovnáním s tím, kde to znáte, že jste ta centrála v Brně, tak to třeba víte, co je potřeba za hodnotu, aby ta pobočka měla ideální výkon, tak si to třeba takhle nějak určíte. A tady mě právě pěkně vypadlo, že někde, to si ukážu tím kurzorem, někde tady je nějaké ideální místo. Samozřejmě pro vás je to nějaká jenom indikace, že někde poblíž máte to místo hledat, a nedávám to úplně jako seznam volných pronájmů nebo něco takového. Jo. To zas ne, to už musí ten, kdo tu pobočkovou síť spravuje, vyřešit sám. Jenom se tady vrátím, ještě kliknu třeba na to místo, zjistím, že ten rating se skládá z nějakých konkrétních hodnot, případně to tady porovnám s těma ostatníma, že se to fakt nějak výrazně neliší, a kdekoliv tady můžu to místo hledat. Tak jo, chcete třeba najít nějaké jiné místo, ať to nevypadá, že jsem to tady měl nachystané? Asi ne. Tak jo. Na Praze 6? Tak já tady zruším tu Prahu 4. To jsou Holešovice, že? Zhruba. Jo, to je 7. Tohle. Tak, tam to vypadá takhle a můžu to třeba zase nějak přepočítat, že mě zase teďka bude zajímat víc ten index expozice. A ten top je vidět už teďka tady, když to ještě trochu stáhnu. Tak tohle jsou nějaké nejlepší místa. Může to být?
Ne, jako jestli to odpovídá realitě. Jo? Já Prahu neznám právě moc. No podle těch dvou podmínek, co jsme si tak nějak řekli. No. Samozřejmě pokud budu chtít hledat místo k bydlení a mít to blízko do lesa, abych tam mohl chodit běhat, tak to nejsou ty místa. Ale vždycky se musí nějakým způsobem zadat ty počáteční kritéria a podle nich se to dá pak docela snadno do té mapy dostat. Tak jo, ještě jsem chtěl k tomu něco říct, ale třeba si vzpomenu potom. Každopádně klidně si to vyzkoušejte v tom demo, není to nijak spoplatněné, jenom se tam zaregistrujete. Tak já jsem si tady udělal takovou rezervu, tak to proklikám, kdyby náhodou tady nešel internet. A tady jsem jenom vypsal pár dalších otázek, co se tím právě dá řešit. A klidně si to volně přeložte do nějakého vašeho use caseu, třeba osobního. Zajímavý je ten, třeba ten druhý bod, že já můžu mít dvě pobočky, každá bude z pohledu té lokality mít stejné hodnocení, ale jedna bude třeba dvakrát víc vydělávat než ta druhá, tak pro mě to může být nějaký indikátor třeba tu pobočku, tu slabší nějak prověřit nebo zjišťovat, proč je prostě ten rozdíl mezi nima, čili nějaké, i ten třetí bod, to je nějaké srovnání. A pak se to používá třeba k tomu, že fakt nějakou pobočku, která je špatně umístěná, já to zjistím až posléze, ji fakt někam přemístím, zavřu a vymyslím díky tomu kam. Stejně tak si všimněte, že jsem nijak nepoužil žádné vlastní data, takže když si zjistím třeba z webu, kde má ty pobočky konkurence, tak já stejně tak můžu analyzovat ty místa, kde je ta konkurence a zjišťovat, jak si asi vedou, když to mají takhle umístěné. Jo a znovu opakuju, není to o tom, že bychom právě znali tu Prahu 6 úplně osobně, protože tam člověk 30 let bydlí a díky tomuhle bych našel to nejlepší místo. V tom případě to asi moc dobře, nebo ta přidaná hodnota tam nebude veliká, protože to místo zná ten lokální člověk vždycky líp, ale hodí se to právě třeba globálně, protože ty OpenStreetMapy jsou dostupné všude. Před těma 2 rokama tady Petr ukazoval na příkladu Helsinek, že tam ten index potenciálu taky byl vidět úplně podobně dobře, jak právě v Praze nebo v Brně. Tak, jako tady už se budu trošku opakovat. Dá se to použít nejenom na tu pobočkovou síť, ale klidně na to, kde se třeba dá najít, jak najít vhodné místo k bydlení. Stačilo by přidat tam prostě nějaké další dostupné data, které typicky Praha nebo Brno určitě vydávají o tom třeba o MHDčku, o hluku, o využití území a podobně. Nebo pokud se přesuneme do tematicky třeba do OpenStreetMap, tak si tím způsobem, když si tam nahraju vhodné data, můžu zjistit, kam jít třeba příště mapovat, protože to tam je zmapované málo. Jo? Když nakombinuju data OpenStreetMap třeba s registrem adres a toho, kde jsou domy, tak můžu zjistit docela snadno, jak moc je zmapovaná, která obec a podobně. A určitě by vás napadly další věci. Nebo tady to je spíš trošku s nadsázkou, kam je třeba na dovolenou na kole, protože jsem si tak nějak po letech všiml, že v MTB mapě je tady taková jako hrozná, kartograficky hrozná vizualizace, kdy se odzoomuju a fialově mi tam zůstanou jenom ty trasy, které jsou nějakým způsobem zmapované pro jízdu na kole, ale analyticky to zase něco říká, protože je vidět, že okolo toho Brna, je to možná špatně vidět, okolo toho Brna
je to docela hustě zmapované, kolikrát líp než v celých Alpách, jo? Až tady z té jižní strany v Itálii je to zase docela dobře, nebo tady někde prostřed Rakouska, takže s trochu nadsázky si můžu říct, že když si budu chtít někde dobře zajezdit na horském kole, tak si to takhle můžu vytipovat. No a jelikož jsem vývojář, tak ještě řeknu rychle něco o tom, jak to celé může fungovat. Tady je nějaká architektura toho našeho systému, jenom možná taková poznámka bokem, dělal to backendák, jo, takže celé tohle je backend, frontend je jenom tam ta jedna bublinka nahoře, tady tahle. A mezi tím je samozřejmě nějaké REST API, přes které ten frontend, který jste viděli, komunikuje, dotazuje se na ty data, jak jsem tam ty váhy nastavoval a podobně, tak tam se vždycky jenom pošle nějaký nový dotaz, který se nějakým naším tady dotazovacím enginem spočítá přímo z nějaké relační databáze. My používáme přímo PostgreSQL, protože je to open source a je to prostě nejlepší databáze, která je zrovna asi k dispozici. A stejně tak přesto REST API s tím systémem komunikují nějaké nástroje na nahrávání těch dat a nějaký náš vlastní nástroj na úpravu těch projektů a podobně. To ostatní tady asi nemá cenu nějak rozebírat, kdyby to někoho zajímalo, tak to můžeme probrat potom, ale já tomu úplně dopodrobna nerozumím, ale něco určitě můžu dodat. Tak, pak pro ten use case, který jsem popisoval, je potřeba připravit ty data a v tom demo, které jsem ukazoval, je nějaký takovýhle datový model, ale to podstatné je tady tenhle dataset těch buněk, kde je v podstatě předem spočítané vždycky ten index, exposure index a population index, to je myslím tenhle. A z těchto dvou čísel se to prostě v tom našem výpočetním engineu počítá. Akorát je to tady nějakým způsobem, kdo ty databáze trochu znáte, asi všichni, tak je to nějak napojené na ty obce, přes které jsem, a městské části, přes které jsem filtroval tu Prahu 4 a 6 potom. Je to tady napojené na nějaký dataset vektorových dlaždic, které jsou tam pak reálně reprezentují ty geometrie v té aplikaci a případně přes nějakou tady další hierarchii je to napojené na nějaké vyšší celky obcí, okresů a tak dál, to už jsem tam pak schoval. Ty ostatní datasety, ono to vypadá složitě, ale oni jsou použité v těch jiných pohledech v tom projektu, takže tady nás nemusí úplně trápit. Tak a jak jsem říkal, jsem frontendák, tak trošku jenom nastíním, jak je udělaný ten frontend. Technologicky je to pořád ještě Leaflet.js plus nějaké pluginy právě pro zobrazení vektorových dlaždic, zobrazení těch heatmap a tak podobně. Pak se tam používají takové ty knihovny jako D3.js pro tvorbu grafů a framework je zatím ještě Angular.js a k tomu nějaký stavový model v Reaxu. Nebudu do toho nějak zabrušovat. Podstatné jsou asi ty výzvy. Jednak je to o tom, že chcem ty data vizualizovat pokud možno srozumitelně, nejenom nějak jako efektně, ale spíš efektivně, tak aby to bylo interaktivní, aby se tam dalo ty data právě filtrovat a aby to nějakým způsobem reagovalo na ty změny, čili nějaký ten výkon, aby když je těch dat hodně, tak aby se to zobrazilo. Jo. Ta heatmapa třeba může zobrazovat, když to přeženu, desítky milionů bodů a pořád to musí nějak fungovat, takže tam používáme různé triky, jak to do té mapy dostat a přitom jo, nějakým způsobem to zagregovat, zredukovat a přitom neobrat uživatele o ten hlavní zážitek a zároveň, aby to furt fungovalo. Tak a
Už se blížím ke konci. Jak jsem říkal, ten projekt si můžete klidně vyklonovat a volně vyzkoušet, třeba nějak upravit, doplnit nějaké věci. Funguje to v podstatě tak, že si, abyste udělali projekt v té naší platformě, tak si musíte nějak nachystat data a k tomu takzvané metadata, což je nějaká konfigurace, nějaký JSON, který popisuje ten projekt jako celek. Jednak nějak ty datasety, čili jak z té databáze přečíst ty data, jak jim rozumět. Pak ty metriky, které říkají, jak spočítat ten finální rating třeba. A konfigurace těch UI komponent, tím myslím, když jsem tady měl celý ten pohled, tak tím je prostě řečené, co se tady v tom panelu má objevovat, co tady má být v nabídce za ty datasety a podobně, nebo i na té hlavní stránce, co se tady má vůbec udělat za ty pohledy. Ovládá se to pak nějakým naším nástrojem, ale je to docela dobře zdokumentované, takže klidně bych se, kdo je trochu technicky zdatnější, nebál to zkusit. Není to nijak zpoplatněné. Jo, a tím se dostávám nakonec, už to i časově docela vychází, co na takové přednášce nesmí chybět, že jo? Hledáme lidi, tak kdyby náhodou jste věděli o nějakém DevOpsákovi nebo specialistovi na data, na geografické informační systémy, tak budeme určitě rádi, když se nám ozvete. Tak jo, to je všecko a díky za pozornost a jsem zvědavý na dotazy, jestli nějaké jsou. Na mikrofon, anebo já to klidně zopakuju. Mě napadlo, jestli, protože vím, že říkal jste, že pracujete s daty ze sčítání lidů, a napadlo mě, znáte databázy nebo registr sčítacích obvodů a budov z Českého statistického úřadu? Oni to vlastně vydávají, to jsou agregované data za budovy jednotlivý? Nebo z adresní jo, místa? Asi s tím nějak pracujeme, předpokládám, ale popravdě nedokážu říct úplně nějaké detaily, možná jo. Tam se hlásí kolega, který by k tomu možná něco řekl, ale... jo, protože oni vlastně, myslím, mají... Ta datová zhrada, myslím, začalo Českou republiku, že jsem se díval, že není až tak drahá. A vlastně je to podrobnější granularita než ty zase. Tak jsem, protože já jsem s tím jako nepracoval v takové míře, jakoby za celou Českou republiku třeba, protože jsme to zatím zkoušeli jenom za nějaký ty základní sídelní jednotky v Brně. A tak jsem byl zvědavý třeba na zkušenosti, jakoby. Je to nahrané toho, co používáme, protože vlastně je dostupná vlastně sada, která je až na úrovni jednotlivých kodů. Potom jsou vlastně úrovny jak počtu obyvatel, tak domácností, ale jsou anonymizovány takovým způsobem, že vlastně pro většinu našich klientů už je to zbytečně detailní a zároveň už moc anonymizované. Takže ty základní sídelní jednotky jsou vlastně něco, co perfektně vyhovuje tomu základní problematice. Když někam vstupuje ten obchod nebo nějakou tu pobočku, tak se snaží prostě dívat na to, co tam je za tu sociodemografii kolem. No nebo já tak to opakuju. Pohyb lidí ve smyslu lineárním, jakoby, že tady se řešilo, kde bydlej a kam asi jdou, ale jestli jakoby třeba je tam něco, nějaký území mezi tím, kde nic není, ale kudy všichni chodí. Jakože se vyloženě přepravujou z Brna do Prahy po D1, tak jestli tohle nějak řešíme třeba. Ne, myslel jsem v tom městě, že jsou nějaký, jako představu si jako like, že jsou tam nějaký koridory, kudy jakoby chodí a třeba to má souvislost i s MHDčkem, což byl druhý dotaz, jestli nějak řešíte. Jo, jako do jisté míry ano, řešíme to skrze ty data o MHDčku nebo k MHDčku, ale že bychom vyloženě ve městech měli nějaké data o tom, po kterém chodníku projde kolik lidí, to úplně nemáme a už je to možná i tak detailní, že to tak nějak jako není možná důvod
to ani takhle zpracovávat, že ten index expozice, ta heatmapa a tady tohle nám docela dobře funguje a zatím to tak nějak stačí, no. Tak si ten mikrofon. Případně vlastně nás vždycky zajímá, jakoby ten pohyb ne na konkrétním místě, ale vlastně spíš oblastí, to znamená nějakou spádovostí konkrétního místa. To je pak komerční jako subjekt, jo, když se pohybujeme v situaci, kdy většinou těch našich zákazníků zajímá, když tady něco otevřu, odkud ti lidé přicházejí. Takže to všechno poplatné tomu, že jak tam Martin ukazoval třeba ty obálky, ty různých vzdálenosti a podobně, tak v podobném principu se ukazují ta data vlastně ke spádovosti tohoto místa, pro které jsou ale využita tady ty zdrojová data vlastně, ať už třeba to MHV, nebo to jsou vlastně pohyby mobilních zařízení, protože existuje několik providerů těchto dat, nebo to může být i mobilní operátor. Jo, ty mobilní data se na to určitě použít dají, ale není to pro každého, protože to stojí asi dost peněz to pořídit. Jestli máte od vašich zákazníků nějakou zpětnou vazbu ve smyslu, že byste třeba počítali ty váhy, které jsou takový magický, zpětně. Jestli třeba máte nějakou korelaci toho vašeho indexu s tím, kolik třeba ta pobočka vydělává. Jo? Když nějaký zákazník má 20 poboček, řekne vám, kolik vydělává, jestli se to takhle, jestli se tohle řeší, nebo to vůbec nejde. No. Jo, řeší a on i ten index není jako nějaký náš jednou jasně daný index, on se právě v komunikaci s tím zákazníkem ladí tak, aby právě vyhovoval co nejvíc tomu jeho use caseu. A právě ty existující pobočky se někdy berou jako takový benchmark pro to, aby se to vyladilo, protože je třeba z toho Brna a ví, jak mu to tady funguje. A díky tomu, že se to takhle nějak vyladí, tak on tomu pak věří, že to bude fungovat i v těch jiných městech. Tak no. Jak jste ukazoval ten procesing těch dat, jak moc je to rozvitý jako klient, nebo jestli to je jenom vizualizace toho, co jste nějak dělal ručně, nebo tam byl vlastně ten strom, zpracování těch dat, mapování na ten grid a tak podobně. Tak to jako je jako kompletní řešení už jako hotový pro to, aby ten klient to tam sám naklikal, to zpracování dat. Zpracování dat je vždycky na nějakém konzultantovi, který to připraví, jestli chápu dobře otázku. A ten koncový uživatel už fakt jenom kliká. Ale i ten hlavní datář nebo tak si dokáže ty data nějakým způsobem nachystat, dokáže popsat právě ty vzorce, jak z těch dat spočítat ty ratingy a dostat to nějakým způsobem do té aplikace. Nakonfiguruje si tam různé ty filtry, které pak používá tak. Ale nevím, jestli jsem úplně odpověděl. Asi stačí. Díky a kdyby něco, tak já tady ještě budu a klidně se přijďte zeptat za mnou. Tak díky za pozornost.